Poprosil bych všechny jezdce do sedel k slavnostnímu nástupu, aby jsme mohli zahájit dnešní odpoledne zde na Westernovém areálu v Oseku nad Bečvou. Takže prosím jezdci, dostavte se na kolbiště. Dark and windy day, upon a ridge he rested. Takže jezdce, tu máme seřazený, ale ještě nám chybí vozí. Aby to bylo všechno komplet, takže prosím, dostavník. Takže vozatejcové tam přijíždějí. Takže budu prosit diváky, kteří tady jsou, aby potleskem poděkovali jezdcům za jejich nastoupení a potom budeme zvědaví na jejich výkony. Ano, máme to tady. Tak. Takže ještě jednou chci poděkovat jezdcům za jejich nástup, přeji jim velmi pěkné úspěchy. A děkuji za nástup. Takže bych prosil první, jestli vozatajce necháme odjet, takže vozatajce opuste kolbiště. Hned za nimi ať jdou jezdci, ať můžeme začít disciplínu trail. No vidíme, že jezdců nám přijelo dost, kteří mají chuť závodit. Koně jsou nažhavení, jen závodit. To máte? Takže prosím označí, aby tady připravili překážky pro závod v trailu. Pojďte všetci, zasoutěžíte. Lístečky si nechejte tam, kde nebudeme potřebovat. Takže vidím, závodníci už se nám hrnou. Pojďme, soutěžíci, všichni, kdo chce soutěží. Bude to. Tak, to je všechno, pojďme ještě. Si stoupni tady naproti. Tak, si stoupni tady naproti. Sem, pojď. Si stoupni tady naproti. Každý si vemte jedno vajíčko. Tak, taky si vemte vajíčko. Každý si vemte jedno vajíčko. Tak. Tak, určitě už jste soutěž tady si zahráli. Určitě, dej taky vajíčko. Vajíčko. Stoupni si tady. Dej si stoupni. Děcka, v rovině. Tak v rovině se podívejte, abyste stáli pěkně. Dej taky si tam stoupni, leží ti tam vajíčko. To hodíš tam teď, ano, to hodíš to vajíčko. Jak řeknu. Děcka, jak řeknu teď, tak to hodíte naproti svému. Takže teď, hodíme, hop. Tak. Chceš to hodit? Rozbilo se. Tak, neházíme. Stop. Jenom jednou hodíme vždycky, tak. Udělejte, s vajíčkama udělejte krok dozadu. Tak. Moni, chytej vajíčko, nebo budeš to špinovat. Tak co, pěkně. A jak řeknu teď, tak ty na druhé straně to budou teda chytat, když jsem to neřekl hned poprvé. Takže pozor, házíme teď. Chytej vajíčko, Moni.
Monička. Rozbije někdo? Moničko. Moni, vajíčko, chytej vajíčko, chytej. Natálečko. Rozbije někdo? Nikdo. Kdo má vajíčko? Krok dozadu. To je zajímavé, že co vám ještě nerozbilo. Ale vy neděláte taky krok, už to víte. Takže pozor, jste připravení? Pořádně připravení? Tak chytáme, pozor, hop. Čekáme to bežázet, tam. Ano, takže připravit, pozor, teď, vidíme. No, nerozbilo se. Je dobrý, co? Já si říkal, že bude dobré. Ještě dojdete daleko. Takže vajíčka, krok dozadu. Připravit, pozor, teď. Takže, kdo rozbil, odejde zase. Dneska jste připravení? Chytači? Házíme. No bezvá. Rozbil? Ne. Jo, amoletu, co mi ta raky zvající? Takže svečná má ráda amoletu a chytají amoletu, tak dostanete vajíčko. Každá? Tak. No ať to nedostí v celý. No, takže pozatleskáme za ten výkon.